Čus lidi, já vás chci uvítat u dalšího videa z Ace Fishingu, teďka už 4. A dneska si zahrajeme turnament, ano. Bude to velice veliká sranda. Je to do 2, takže bude hodně videí jenom z turnaje, z turnamentu. Ale nevím teda, jak tam uspěm, protože máme hodně slabý vybavení. Koukněte se na to. A na tabletu už na turnaj tady nemůžu, teďka už můžu jenom do druhé mapy na turnaj. A na tabletu jako jsem docela dobrý, jo. Na tabletu jako, to byste koukali, to jsem úplně jiný šéf, jsem úplně někde jinde, než tady. Máme basic luru, protože jo, proč ne? Ty máme nekonečno aspoň. Nahodíme na great. A tady možná bere chvilku díl. Nevím, každopádně na tabletu mi brala hodně dlouho. Ani se nějak do toho nehrabat druhou rukou, aby jsem mohl navět potom. Aby nám neujela. Neuplula. Tak jo, už je to dlouhý battle. A bum. Říkám bum. Ne. Počkej, co to bylo za rybu? No. Stejně ryba na nic, takže se nic neděje. A musíme si prostě vyměnit třpytku za nějakou lepší ještě. Protože takhle to fakt jako nejde. Se nakupovat. Kupuj. Hodnej. Tak a potřebuji prostě nakoupit hrozně moc třpitek, protože tady ten závod chci vyhrát. O, ještě tady mi chybí lasce. Za 6 000 dělej si srandu. O, teď jsem utratil hrozně moc, to bylo špatný. To bylo špatně, to jsem se ještě neměl kupovat. Perfekt, ano, a koukejte, jak tu rybu ztratím teďka. Konec. Čekujte. Se blbě držíte mobilu, jak je malej. Jsem řekl, je velký tablet. A dobrý, tak to jen když tak to nestratíme. Fish, to by nám bude. To nám dává jenom 100. A zajímalo by mě, jak se mi to. Já vůbec nevím, jak to dělat s těma rukama. Jak se sem dát? Tady dolů tady bylo. A jo, je to perutín. To je naše první ryba z turnamentu, kterou vám tady ukážu. Je to Lionfish perutín, new record, ano. No prodáme, já jsem říkal, že nám dá jenom 100. A do akvárka to nemá cenu. Do akvárka budeme dávat, až budeme v jiné zóně. Zatím prostě musíme chytat tady. Potřebujeme získat level, no jsem už 16 levelu do tam tý zóny číslo 2. To bylo nějaký rychlý s touhle rybou. Aha, ona to byl bonefish. Ok, bonefish, jo. Jo, super. 33 korun.
Co? Dejte mi víc, já chci víc. Víc, ještě. Ach jo. Máme 97% ze 7. levelu. Perfekt, ano. Tak. Teďka to musí padnout. Strike. Dobrý. Tady se taky hezky vytáhli. Jalen Grantra. Ten nás bude tady otravovat furt teďka. Zase 100. Tady se hrozně blbě vydělává, jsem si všiml. V těch oblastech se blbě vydělává. Tak. No to bylo to už mám 16 energie, no. 16 levelu. Už máme 8. level. A zase Jalen Granter, já nevím, jestli vůbec tady mám chytat. To je jenom Jalen Granter. Jako potěšilo by mě, kdyby to nebyl už. Tiger Rockfish jsme chytili, Lemon Rockfish jsme chytili, kterou na tabletu ani nemám chycenou. No. Teďka tady nemůžeme vytáhnout Rockfish normálně. Tady jsme urvali hnedka na začátku tu černou rybu takovou. Takže super. Vytáhli jsme další lionfishe. Máme 29%. Možná s tím 2 levely v jednom videu, to by bylo super. Ale spíš ne. Debutáme. Jalen Granter to je. Chtěl by to prostě jako pořádnou rybu. Máme 39%. To chce prostě rockfishe, třeba Tiger Rockfishe, Lemon Rockfishe, Yellow Eyed Rockfishe, Rockfishe normálně. Nebo Redfish, ten je taky dobrý. Ten se na turnamentu chytá asi nejlíp. Bum, bum. Já vůbec nevím, co se mi děje teďka s mobilem nebo tabletem. Prostě já jenom chytám tu rybu nebo tahám a z ničeho nic prostě se stane jedna krásná věc. Tada, mám bonefish. Nepotřebujeme tady nic vidět z tady toho. Já jsem tam nedal ty Haichen lury. Teda ty Hawaiian lury, takže to je jako docela na nic. Se nedivím, proč jsme nevytáhli tolika ryb.
Kevin Grant. Je to hrozně těžké něco někdy chytit tady na turnamentu bez pořádného vybavení. Teď jsme hodili great třeba a nebude to zase nic moc. Lionfish. Tak jo, další level při tomhle videu asi nestihnem, takže ho přistihnem. Spíš stihnem. Jo, John Dory. I execute. Dobrý. Pojďte. Oje, máme novou rybu. Pilohřbet ostnitý. Neboli John Dory. Ano, to je John Dory. Jo. A asi chcete, abych ho prodal. Ano, prodám ho. Protože nám je úplně ničemu. A v dalších dílech už turnamenty asi nebudou, protože potom už budou v té další mapě. Jako v 15. levelu už tady nemůžeme být. Jako v 15. ještě jo, ale v 16. už ne. Dobrý, vytáhneme další rybu a to je bonefish. Ryba, která je úplně na nic. Na nic. Potom můžeme hrát třeba Survival Craft 2. Ten mi jde na mobilu lépe. A nebo Carp Fishing Simulator, ale ten by vás se stolika nebavil, protože tam ryba se tahá asi 5 minut. Celkově na rybu se čeká taky hodně dlouho a no, jako by vás bavilo tohle, že? Tak, co jsme chytli? John Dory, dvouhvězda, 31 korun. Já asi budu hrát za kamerou hodně, protože jinak se odsaď nedostaneme z těch hloupých závodů a málo peněz, takže to je hrozný. Nemusíme ani nic dělat, stačí jenom tahat, no,